Ahojte, já vás všichni vítám u dnešního nového videa a dneska se pojďte společně se mnou podívat zase na krásný šaty z Everpretty. Jak už jste u mě u holů s hadrama zvyklí, tady zase budou vždycky průstřihy, jak to vypadá na mě. A já vám tady dneska ukážu čtvery krásný plesový šaty. A vzhledem k tomu, že se blíží plesová sezóna, pokud teda nějaká bude, tak já tady mám tipy, pokud jste velikosti 44 a větší, na nádherný zase designový kousky plesových šatů, nebo slavnostních šatů, nejenom plesových. Jako první tady mám tyhle ty tmavě modrý, které jsou posázený stříbrnýma třpytkama s dlouhým šifonovým rukávem a s takovým průstřihem, rozparkem vlastně na jedné straně na nohách. Vypadá to krásně oblečený. Já mám velikost US 24, a možná kdyby byly o jedno číslo menší, tak by seděly úplně skvěle, ale takhle vypadají taky krásně. Délka mi sedí pěkně, ten výstřih je hezký, v rukávech mě to nikde neškrtí, ten průstřih na těch nohou je opravdu rafinovaný, moc pěkný a ta temně modrá barva je elegantní a na tom ty stříbrné třpytky, mě to hned připomnělo pohádku o princezně se zlatou hvězdou na čele, jak ona tam měla takovou tu noční oblohu šaty, tak to mě připomnělo, nebo nějaká večernice, nebo něco podobného. Takže toť první kousek. Druhý jsou tyhle ty béžový, nebo staroužový, no spíš béžový, který mají vlastně takový krásný rukávy prostřižený a ještě s mašličkou. Tyto šaty mám ve velikosti 22 a u nich je hrozná výhoda toho, že vlastně na prsou máte výstuž, takže není nutný do toho si brát pod prsenku, můžete je v klidu mít i bez ní. Jako když to má nějaký takovýhle zdobený rukávy, tak úplně není žádoucí, aby vám z toho lezlo nějaký ramínko od podprsenky. Úplně by to kazilo ten dojem toho zdobení právě na těch ramenou, takže krásný dlouhý šifonový béžový šaty s takovým hezkým detailem. A právě na těch ramenou. Další šaty, které už já mám, přiznám se, v jedné barvě, ve stříbrné nebo v šedé. Pořídila jsem si i v téhleté nádherné levandulové. Tentokrát jsem si ale pořídila o číslo větší velikost a udělala jsem špatně. Měla jsem si vzít ty 18, jako jsou, nebo US 18, jako jsou právě ty šedý, původní. Já jsem chtěla vyzkoušet, jak by vypadaly trošičku větší a tady ty jsou teda velikosti 20 a vypadají tak, jak vidíte. Hezky to sedí na těch prsou, ale u tohohle bych se možná bála, že když potom budu skákat nebo nějak vášnivěji tancovat, takže by možná ty prsa mohly vylézt ven, protože to na těch prsou nemám úplně pevně přidělaný. Takže uvažuji nad tím, že buď je pošlu dál, bohužel, s těžkým srdcem, a nebo že si je nechám spravit, zúžit. Jinak ta barva je krásná, ta krajka propracovaná vepředu je taky nádherná a vlastně vy tam máte jenom takhle krytky na prsa. Takže jinak máte samozřejmě zase všechno naholo, jo, do takovýhle šatů zase bez podprsenky, ale délka sedí krásně, jinak všude sedí, ale v tom pase a v tom dekoltu bych to potřebovala trošku uší ideálně. No a na závěr jsem si nechala pro mě úplně největší pecku a to jsou tady tyhle ty, který mají holografický takhle vršek. Já vím, že už jsem s tou holografickou trapná, ale já prostě cokoliv je holografický, tak to je vlastně 99% šance, že se mi to bude líbit. A tady tyhle šaty jsou teda posázený takhle těma flitrama holografickýma a potom ta sukně je taková pevná, taková opravdu hutná. Ten materiál je zase velice, velice luxusní. Tyhle šaty teda nemají žádnou podšívku, ale zase vypadají krásně. Ten dekolt je opravdu odvážný, to musím přiznat, ale já jim to odpustím. Ten střih je bezvadný, krásně sedící v pase a hrozně sympatický a pohodlný je to, že celý ten vršek je elastický. Takže pokud máte třeba širší paže jako já, tak se nemusíte bát, že by vás to někde škrtilo, protože je to, přizpůsobí se to vaší postavě. Takže potom tanec nebo jakýkoliv pohyb v těch šatech není absolutně problém, nikde vás to nebude táhnout a nebude vás to nikde omezovat. Takže za to velký palec nahoru. Já mám s Everpretty dlouhodobou spolupráci a musím říct, že jim zůstávám věrná a v podstatě
veškeré šaty slavnostnější, které doma mám, tak mám jenom od nich. Ostatních šatů jsem se zbavila postupně a fakt už mám v šatníku jenom šaty právě z Everpretty. Ty šaty se pohybují kolem 50-60 dolarů, takže ano, není to nic levného, ale mají tam krásný výběr i právě na nás větší holky, takže pokud sháníte třeba klidně i svatební šaty, stojí za to se tam fakt mrknout, podívat se, protože ten výběr je krásný a co kousek, tak to originál. Já vám určitě dolů do popisku, do infoboxu dám, tuším, že tam zase je nějaká sleva, tak pokud si tam rozhodnete něco koupit, tak ji určitě využijte. Myslím si, že funguje nad 50 dolarů, takže v podstatě je to za jedny šaty a už máte nějakou jestli 20% slevu. Jinak já čas od času právě některé kousky prodávám na svém Instagramu, takže pokud mě ještě nesledujete, určitě mě tam sledujte, jsem tam úplně stejně jako tady Beauty Barb blog, vždycky na Insta Stories prodávám nejen takovýhle luxusnější nebo elegantnější kousky, ale i běžný oblečení, svetry, halenky, košile, legíny, boty, takže pokud chcete něco ode mě z druhé ruky, tak se tam můžete jít mrknout. Tak jo, vy mi dolů do komentářů napište, který z těch 4 šatů se vám líbí úplně nejvíc a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Tak ahoj!